Hello my friends a vítejte u druhé části naší krásné série ze hry XCOM Enemy Unknown. Minulý jsme získali, teda vyhráli jsme naši první misi a dnes se tedy pokusíme vyhrát nějakou další misi, kterou zatím nemáme, ale určitě ji za chvilku mít budeme. Nicméně mám všechno k výrobě připraveno, postavit zařízení a vypadá, že jsem tady zařídil satelitní přenos. Jsem by se teda měl dát asi další satelitní přenos a jsem možná další. A tady by se potom měli mít nějaké středisko generátoru, protože tady je spoustu páry, kterou můžeme samozřejmě velice dobře využít. Nebo laboratoř by možná také nemusela být úplně špatná. Kdybych sem nahodil laboratoř, všechno by sám vyzkoumávalo teoreticky rychleji. Můžeme to sám vyzkoumávat, fragmenty zbraní, to bude za chvilku hotové. Ticho, ticho, doktorko Valnova, teď nepotřebuji absolutně vůbec vidět. Takže tady bych dal další satelitní přenos, ano. A tady na té druhé straně, tady to my vyhloubíme a postavíme si další výtah, který bude velmi podstatný a tady poté budou laboratoře a tam ty druhé věci, které už nějak se jmenují, protože to ještě nemáme ani hotové. Předměty nějaké lékárničky můžeme potřebovat, nebo počkej, máme už nějaké lékárničky, nemáme žádné lékárničky, takže lékárničky si určitě aspoň dvě bych řekl, že by se si měli udělat, tak výborně. To by bylo a my tady budeme skenovat, co máme zařízené, takže máme nový výzkum. A skoupě dostupných výroby, což je velice taková příjemná věc, která vám zlepšuje míření, vynikající na snipery. Xenobiologie je také velice dobrá věc, experimentální válečnictví asi ještě ne. Takže vezmeme xenobiologii, to mi prosím vyzkoumejte, za 5 dní by to mělo být velice jednoduše hotové a my hledáme stále dál, zatím žádná mise není. Výtah byl hotový, asi teď nic dalšího stavit nebudeme, tohle můžeme vyhloubit možná tak. A zde můžeme postavit laboratoř. Ano, zde postavíme laboratoř, výborně, aby se všechno zkoumalo mnohem rychleji a pokračujeme dál v naší velké epické výpravě. You're telling me that we should risk the lives of our troops so we can take one of these things alive. Yes. Without a live specimen, I'm afraid we've reached the pinnacle of what my team is able to accomplish. And how do you suggest we do this, Doctor? The autopsy I've just completed confirms that the alien's physiology is quite similar to our own. A highly concentrated electrical current delivered at close range should cause neuromuscular... Close range? And what happens if it doesn't work? Do you really think this is worth the risk? I do. We do not know our enemy. How can we hope to stop something that we do not understand? If we can capture one of these creatures alive, we may be able to communicate with it. And interrogate it. Find out what they want. Where they're operating from. Yes. That possibility outweighs all risks, in my opinion. I could construct a safe enough facility to house our captive, but I do not know how we could possibly communicate with it. Not to worry. I will see to that. All right. I'll speak to the commander. Tak ano, tohle je také velice podstatná věc, minule jsem zapomněl trošku, kde pak to máme, ano, trošku tady to snížit dolů, výborně, protože poté by to bylo příliš nahlas. A my tedy máme nový cíl, tady zajmout živého mimozemštěna, což je velice podstatné, a musíme tedy vybudovat zadržovací celu, to je důležité, a ano, takže to musíme rychle vybudovat, a tady ještě obloukomet, což je věc, která nám zařídí, aby jsme ho mohli chytit. Což trvá 7 dní, což je nějak poměrně dost. Zatím vyskoumáme mimozemské materiály, protože ještě nemáme ani post... Ticho, protože my ještě potřebujeme... kam by se to mohli postavit? Já bych řekl, že by to mohli flagnout třeba někam sem. Že tady to vyhloubíme. Máme absolutně nic, ale to je výborné. Poté to tam práskneme, to vyslechou místnost, nebo jak se to přesně jmenuje. A se čekáme na nějakou misi, výborně, máme tady kontakt Japonsko, máme tady malé UFO, doufujeme, že Havran 1 a Havran 2 se s tím naprosto jednoduše poradí, takže vysíláme Havrana 1, aby se střelil tohoto super úžasné UFO. Možná, doufám, že se mu to podaří. Tak výborně, už je na cestě, nad Japonskem se nám nachází toto velice špatné UFO, které musíme zdemolovat, snad možná, výborně, dobrý zásah jeden. Výborně, poměrně primitivní. Central, this is Voodoo 37. We have a confirmed kill on bogey 001. I repeat, the UFO is down. I'll copy, over. Solid copy, Voodoo 37. Nice work. Central out. All right, people. Retask recon satellite Bravo and get me a visual on that crash site.
She's coming into range now, sir. On screen. Magnify. Still in one piece. Commander, I recommend we get a strike team to the crash site immediately. Takže máme tady konečně misi, máme tam poslat Skyrangera, koho pak tady máme? Rýže, samozřejmě, rýži musíme vzít, to je absolutně bez jakýchkoliv pochyb. Moment, svobodník, to je, která, to je první, dobře, až budou desátníci, tak jim dáme jejich vlastní jména, rýži teda samozřejmě nepřejmenováváme. Možná jim dáme české jméno, to by se mohli udělat už teď. Nevím teda, jestli můžeme napsat rýže, asi s e-chargou, ne? Ne, můžeme se rýáje, ale můžeme naprosto dělat rýže, ano, tohle je Stefanie Rýžová, tak výborně, Rýžová, tam je Rýžová, to zní jako lépe. No, takže Rýžovou, takhle máme tady Rýžovou a poté tady máme ještě Rogersa, Roberta a Greena, ty se ještě zatím nemění. Všichni mají tříštivý gram, což se mi příliš nelíbí, protože Green je podpora a jako podporu bychom mu měli dát lékárničku. Výborně, možná ještě vezmeme jednu lékárničku, ale myslím, že to nebe ještě úplně podstatné. V naší současné pozici, když možná dostřelovač asi nebude moc používat granáty, když bude celou dobu poměrně vzadu, takže tomu můžeme nejspíše také dát lékárničku a můžeme vystřelit na tuto úžasnou super misi. Ano. Nebo se mohli někoho si můžeme vytrénovat třeba. Když by se třeba Robertce, víš co, Robertce, ty zatím běž pryč a my si tady místo tebe vezmeme Mahmuda Turka, což bude náš další voják. Tak ano. Protože potřebujeme trochu trénovat. I naše nové vojáky by se neměli jenom pár, aby jsme jich měli o něco více. Tak, výborně, v kterém jsme se hezky minuli s tím Haverem, který přiletal ze sestřelování. You'll be heading into Japan for the next mission. It looks like the aliens went down in a sparsely populated area. If there are civilians in the area, I hope they stay clear. Tak, výborně. Jdeme nišit zbylou posádku tohoto UFA. Naším elitním super, no ne úplně elitním, ne opět tím nejvíce elitním. Takže, myslím, že Stefana Rogersa nebudem první, myslím, že nejprve vezmeme rýži, která je vzadu, což je nepochopitelné, protože jsem ji dostal až také dozadu. Ano, rýži vystřelíme dopředu. A máme okamžitě tady první dva sektoidy, což by neměl být sebe menší problém pro kohokoliv z naší účastné super posádky. Jakou má tady střelu rýže, tak můžeš tady vystřelit 30%, to se mi zrovna když nezlíbí. Teď zkusíme tady vyslat Rogers, ale ten nemůže se vlastně pohybat a střílet v jednom kole, což je špatné. Kdyby jsme tě tak nějak poslali, já bych řekl, že by se tě poslali sedm, abys možná mohl potom vidět oba dva sektoidy, nebo ne? Ne, nevíš ani jedno, tak to je výborné. To jsem velice šťastný. Už se nemůžu si, až dostaneme squad site, nevím, jak se to přesně jmenuje česky, takže Calvin Greene, ty zalez sem. A kam pak zaleze Mahmud Turk, náš nový hrdina. Náš nový hrdina zaleze asi sem, protože nikam jinam zalez nemůže. A ten může také vystřelit a to 25%, co se mi také nějak úplně nelíbí. Víš co, Rýžová, ti asi budu věřit. Budu věřit Rýžová, že to zvládneš, takže 30% Rýžová. Stefanie Rýžová, bohužel mý cíl. A co Mahmud, ty jsi 25%, ale co tady máme dělat, můžeme si dát hlídku, ale to bude ještě horší. No prosím, výborně Mahmud. Mahmud Turk, výborná střela. Hlídka, moment, dal jsem tě na hlídku nebo ne? Nedal, takže hlídka a ty nemůžeš, takže ty pouze nám tady hezky podřepneš. Jsem velice pyšný na Mahmuda Turka, bohužel nikdo tohoto sektoru nevidí, kdo je na hlídce, což je jenom jeden člověk. A poznáme tady střelu na Rýžovou, ale Rýžová se jí vyhýbá, výborná práce Rýžová. Takže Rogers má konečně možnost, 55%, ne úplně co super, co také Rýžová. 50% také ne úplně super, můžu pohnout do nějaké lepší pozice? Ne. A ještě tady Mahmud Turk, ten má 45%, ale asi... No i když teoreticky, když by jsme ho chtěli vylevlovat, tak bychom měli střílet nejdřív s ním. Jenomže, tady osudnejme se je úplně nepří s ním střílet, ale zkusíme to. 45% Mahmud! To je zázračný člověk! To je neuvěřitelný člověk, Mahmud Turk! Naše nová superhvězda. Takže rýžová typa až dopředu. Opět jako vždycky. Co nejvíc dopředu to jde. Stefan Rogers. Kdyby se mi se slíbil tady, takhle hezky, když jsi ostřevaš, takže tady by to pro mě to je mohlo být docela příjemné. A pak zde máme Calvina Greena. Calvina Greena ty asi taky někam odsprintuješ, protože tady to podle mě až docela daleko, ale na druhou stranu bych zase nechtěl našvat nějaké mimozemšené, které jsou tady, takže to zkusíme, ano, víš co, to zase jenom
Ne, zkusíme, to budeme trochu riskovat, salezeš sem. A výborně, jsem přesně chtěl, abys nikoho neviděl. Rýžová na hlídku a náš další tah je vyřešený. Mahmud Stork je zatím velice, velice výborný člověk. Jsem bez čas, že takového máme. Takže Mahmude, zalezeš sem. A také nikoho neuvidíš. Mezitím vezeme Rýžovou tady odsud a nám pošleme jí, kam ji pošleme. Já bych ji chtěl poslat někam až třeba sem, jenomže to se mi zdá jako poměrně dost riskantní, protože UFO už je někde tam, takže tam určitě bude více nepřátel. Takže Rýžová, tohle to je plný kryt, takže kdybych tě vzal, kdybych jenom vzal také sem, jenom tak nenápadně sem, ne úplně tak nějak extrémně daleko. Ano, tak by to mohlo fungovat. Pak tady máme Calvina Greena, který by mohl vlézt. To je taky poměrně riskantní a tak proto zalezeš jenom sem. Turk je na dobrém místě a Rogers. Rogers bych možná poslal sem. Protože jsem si tak nějak trošku jistý, že tam nic bys neměl teoreticky vidět a výborně se tam nevidí, takže myslím, že jsou možná až úplně většině neschovaní. A právě proto bych mohl osprintovat i tady s Mahmudem Turkem, ale radši ne, radši budeme trošku méně riskovat, protože není úplně nejlepší nám prostě tam naběhnout jako největší šílenci. Takže nikoho jsme tady neviděli, tím pádem bychom teď mohli poslat opět samozřejmě paní Rýžovou, takže Stefanie Rýžová teďkon... Kam bych s tebou tak zašel? Možná tak sem, ano, sem to vypadá dobře, tak sem půjdeš, Stefanie Rýžová. Stále nic nevidí, takže vezmeme Mahmuda Turka a toho odsprintujeme až tam. Tak, výborně. Pak zde máme tebe, Calvine Greene. A tebe pošleme sem za tuto superkládu. Tak, výborně, že tady máme našeho úžasného Stefana Rogerse. Ho bych někde posílat až sem, protože tady asi někdo, a víš co, zalez tam. Když někoho uvidíš, tak ho prostě zabiješ, dobře, tak ne. A podřepneš a vy ostatní prostě půjdete na hlídku a tím zakončíme naši další. Tak pomalu se blížíme k tomuto UFU. Jsou tam mimozřečtěny, to bych opravdu nečekal, že tam někdo bude. Takže, Calvin Green. Až teď první. Rýžová to bude krýt tam ze zhora. A ty společně s Mahmudem Turkem to vezmeš také spodem. Tak, výborně, tady je Rogers a tady máme Rýžovou. Kam? No, Rýžová teď nemá úplně nejlepší kryt nikde prakticky po celé mapě. Možná až tady vzadu, a to se mi zrovna moc nechci posílat až takhle dozadu. Možná tam. Tak je moc daleko, víš co, Rýžová? Kam bys mě tak poslal, protože tady opravdu není nic, kam bys mohla schovat tady, ale to je nic, to se neposune o nic. Víš co, pojď takhle vedle Rogers, pojď takhle sem, ano, a poté můžeš třeba v dalším kole jít tam. Jo, přesně jak to uděláme. Všichni na hlídku, nikdo se nebude posovat nikam jinam. No, výborně, ano, já vím, že tam suměl jsem ještě ani, nebojte, já už se k ním vydávám pomalu, ale jistě. Takže Stefanie Rýžová, zalez tam. Neměl by se vidět, protože tady jsou ty dveře, ano. A myslím, že Rýžová společně asi s Mahmudem Turkem, protože ten mě zatím poměrně dost překvapuje, by mohla tyto dveře prorazit. Takže Mahmud Turk. Ty jsi mohl jít takhle sem a v příštím kole prostě pojete s Rýžovou skrz ty dveře. OK, možná že ne, protože jsme našli někoho na střeše. Proč se schovat na střeše? No, nejsou úplně nejlepší pozici, ani pro vás, ani pro mě, protože teď můžu nahodit Stefanie Rýžovou na hlídku a to nechtějte, aby se. No, jsou to mimozřečení, to jsem vážně nevěděl. Rogers půjde také na hlídku, i když možná, ne, ty půjdeš na hlídku, protože ty jsi v dobré pozici na hlídkování. A Calvin Green, to je teď velice zajímavá postava, protože tu absolutně nevím, kam mám teď postavit. Kdybych tě postavil sem, aby to možná ale fungovalo. Kdybych tě postavil sem, tak bys možná mohl potom vidět toho sektoida a ustřelit mu hlavu. Ano, to je náš velký plán. Sektoidi přichází a je tady Rýžová s Greenem. Rýžová a Green, na ní jeden bohužel nezasahuje cíl, což je velmi, velmi nešťastné. Jsem velice nespokojený s tebou, Greenová. Ta ne Greenová. Jsem spojil oba dvě jména dohromady, Rýžová. Zabil náš voják, byl zasažený, protože Rýžová neumí střílet. A jediný dva, proč byl zasažený. Naštěstí neumřel, kdo to byl? Mahmud Turk byl zasažený, ještě neumřel. To bych nebyl úplně šťastný. Takže, Rýžová. Rýžová je osoba, pro kterou musíme něco zařídit. 50%, to se mi zrovna moc nelíbí, není to úplně jisté. Takže, běž a střílej, Rýžová. A Rýžová, to se mi také docela riskantní, ale nicméně, zkusíme to, že Rýžová půjde sem. Když to možná nám ani nepomůže. No, uvidíme, jestli nám to pomůže. Možná sem. To je pak jako dobrý nápad, jít sem s Rýžovou. Takže to pak uvidíme uprostřed UFA a dozvíme se, že tam je tam ten divný mimozřečťan, který nás bude chtít zabít, takže to taky není úplně nejlepší nápad.
Kam by se jí teda poslala, aby nikoho nenaštvala? A zároveň, aby dokázala zastřít tady toho sektoida. To je dobrý, to je dobrá otázka, tak to zatím neznám absolutně žádnou odpověď. To je velmi zapeklitá situace momentálně. Budeme to riskovat, kolik má zdaví rýžu, a myslím, no zkusíme s rýžou poběhnout až sem. A... OK, kde jsi ty tady vzal? Můj drahý, kde jsi ty tady sakra vzal? Samozřejmě, že nás zastřelí, no ne zastřelí, ale bohužel... Ano, víme, to jsem přesně čekal, že se stane. Máme tady outsider, což je speciální mimozemšťan, který naběhne přímo do rány. Našemu sniperovi snad, možná. Vžený až tak daleko. 50 na 50, Migrino, to se teda moc nepomohlo, teda jsem myslel, že to bude teda mnohem lepší tady. To je mnohem nebezpečnější mi ale přijde, takže zastřílíme tebe snad. Výborně, dobrá práce Rýžova, jsem velice s tebou spokojený zatím. Calvin Green. Ty jsi velice podstatný. Můžeš vylečit Greenovou. Proč furt říkám Greenovou, ne, můžeš vylečit Rýžovou. Jenomže nebudeš v krytu, což je poměrně riskantní. Pak je tady ještě Mahmud Storch, který může teoreticky jít sem do plného krytu. To je nějaký velmi dobrý nápad. A poté má 45% šanci za to, že zabije tady toho sektoida, což přesně jako on udělá. Mahmud Turk, ono nezabil, on mu dal jenom 2 damage, že to je velmi problematické pro Mahmuda Turka, který možná umře v dalším kole. Calvin Green, co s tebou tady mám sakra dělat? Máš tady nějaký hezký 50 na 50 opět. Tady ještě tohleto, ale Rogers nevidí absolutně zvolenic, protože je naprosto slepý, takže to je velký problém. Víš co? Já s tebou zalezu sem, aby měl si to dít další věc, na kterou můžou střílet. Tak výborně, možná, že Mahmud Storch bohužel zemře, což je velice špatné. Ani by nezemřela Rýžová, Rýžová bych nechtěl, aby zemřela, to by bylo poměrně problematické pro celý náš projekt. Takže možná bych Rýžovou zahrnul kouřovým granátem s Calvinem Greenem. To je nějaký velmi dobrý nápad, takže buď... uvidíme, jestli umře Storch nebo Greenem, a víš co? Kouřový granát může asi jenom Greenovou tam schovat, ano. Hodíme kouřový granát na Greenovou. Greenovou, ne Rýžovou, proč říkám Greenovou, je to Rýžová samozřejmě. A uvidíme, kdo umře v tomto kole. Tam ty sakra jdeš. Je vůbec jedna Rýžovou? Nebo ještě, no tady mít Mind Melt, což je velmi nebezpečné, samozřejmě pro Rýžovou. A pro Turka je to velmi nebezpečné. Přežím pro Turka, pro Rýžovat jako v kouřem granátu. A potom on si vybírá velmi špatný cíl. Výborně, se velké štěstí, Rogers není v krytu, ale myslím, že teď je tady ty obra může zabít, takže 55%, Rogersi, prosím tě, nesklam mě. Děkuji, Rogersi. A tím pádem umře i ten druhý, ano, protože byli mind mailu a to je všechno. Výborně, nikoho jsme nestratili a bylo to velmi hektické, rozhodně mnohem hektičtější, že jsem původně čekal. Ale všichni přežili, což je dobře, a Rýžová byla povýšena, dokonce nejenom Rýžová, ale také Turk a Rogers. Takže Rýžová je desátník, ta už jméno má. Agrese nebo smysl pro taktiku, 5% k obraně nebo plus 10% šance na kritický zasah na každého nepřítele v dohledu. To se mi líbí. To se mi dost líbí. Tady zase obrana, ale ta věc nebyla zasažená, což taky vypadá velmi dobře. Víš co, budeš agresivní Rýžová. Takže máme tady desátníka Rogerse, střelba bez přípravy, to je blbost, týmový dohled je nejlepší věc, kterou můžete mít, to je squad side. Nikdy neberte tohle, nikdy neberte střílení bez přípravy, vždycky si berte týmový dohled, protože to je jedna z nejlepších věcí, která v této hře je. A ještě tady máme Turka, který se stal naším novým ranařem a bude moci pálit rakety, což je vynikající. Určitě jsme samozřejmě spoustu jiných věcí, ale pro nás je teď důležité, že musíme jaksi taksi přejmenovat. Přejmenujte Rogerse. Ano, a vzhledem k tomu, že jsi ostřelovač a já jsem měl ostřelovače v minulé hře, který byl naprosto fenomenální a prakticky nejlepší část naší úžasné super týmu, tak samozřejmě Khal Drogo bude samozřejmě náš ostřelovač, který nevypadá úplně úžasně, mohli bychom vlasy, ano, ne barva vlasů, ano. Možná více, potřebuješ více vlasů, ještě více, ale on už více nejde, dobře, že budeš mít tolik, co nejvíc vlasů to jde, což je asi tohle předtěp absolutně děsně, ale nevadí. A jsme zpátky na jedničce, potřebujeme. No ano, jdeme tam třeba tohle, ano, tak to necháme, tak to bude asi tak nějak normální. S tím zbroje. No necháme, tak to je. Vidíme, že Kaldrog desátník, ostřelovač. Výborně. A ano, to je ještě jediný desátník, kromě ještě Stefany Rýžové, která je zraněná, ale přežila, to je hlavní, Rýžová přežila, což je velmi důležité.
Máme nula peněz, takže nemůžeme dělat nic, takže počkáme, až tam dokončí další výzkum. Dobře, ne, protože příště půjdeme, dámy a pánové. Já vím, počkejte. Máme tady mise rady, to bude mít příště, protože budeme mít misi rady, dostaneme spoustu peněz, spoustu ne, ale dostaneme peníze, snížení paniky a dost vědců. Jak vypadá naše panika? Egypt a Německo jsou úplně nejlepší pozici. A mám jeden satelit, protože jsem ho ještě nevypustil. Takže na Egyptem nebo nad Německem. Řešit nad Německem, budeme se snažit snížit paniku v Německu, takže nad Německem, ano, vezmeme to nad Německem. Jo, nad Německem to vezmeme. Takže vypustit se na Německém, výborně. Tak, paráda. Musím si udělat s Egyptem, nevím, že tam bude mít někdy nějakou misi, protože poté se samozřejmě zmenší. Nicméně pokud máte velkou paniku, tak někdy máte terorovou misi, což je nejhorší, co může být. A jsou tam takové taky hnusní mimozemšťané. Nicméně, dámy a pánové, pokud jste to video užili, nezapomeňte na palec nahoru a já bych se s vámi rozhodně rozčasil vyhypanit. A uvidíme se za nějakého mého dalšího gameplay videa.